Ahoj dámy a pánové, vítám vás u dnešního návodu nebo tutoriálu do hry Medieval Dynasty. Dneska se budu věnovat farmaření. Epizodu lze rozdělit na takové tři části. První část budu se věnovat polím samotným, jak pole připravit, na co si dát pozor, kde vzít hnojivo, jak získat hnojivo a tak dále. Druhá část bude ohledně plodin, jaké plodiny lze pěstovat, kde je sehnat, kdy jednotlivé plodiny zasít, kdy jednotlivé plodiny sklidit, jaký je třeba ideální osevní plán. No a třetí část, tam jenom trošku naťuknu, jak je to, když chcete posílat na pole své zaměstnance, své vesničany, na co si dát pozor, jak se jim přiřazuje jednotlivý úkol a tak dále. Takže jdeme se na to podívat. Je důležité říci, že epizoda nebo tutoriál je určený spíše pro začínající hráče, ale věřím, že se třeba nějakou novinku dozví i hráči zkušenější. A také je důležité říci, že tutoriál vzniká na verzi 1.0.0.7. Pokud máte novější verzi hry, která mohla během vydání videa a tím, kdy se na video díváte, samozřejmě vyjít, tak je možné, že něco, co budu ukazovat, už neplatí, nebo je to trošku jinak. Ať jsou to ceny, ať jsou to místa, kde něco seženete a tak dále. Takže jdeme se na to podívat, jdeme zjistit, jak to s těmi polemi teda je. Takže první, co musíme udělat, je, že si pole vytvoříme. Políčko vytváříme tak, že máčkneme klávesu Q, potom dáme stavby, farmaření, pole. Pole vytváříme čtvercové, nebo respektive pole se tvoří ze čtverečků, může být buď čtvercové nebo obdélníkové, nemůžeme mít libovolný tvar. A ty čtverečky jsou vždycky orientovány vlastně východ, západ, sever, jih, takže nemůžeme to pole natáčet. Já aktuálně můžu kliknout levým tlačítkem a mám tady malinký políčko. Když budu chtít pole větší než 1x1, opět kvéčko, stavby, farmaření, pole, objeví se mi takovýhle kolík, takže já kdekoliv kliknu, no a tahám. Jo, a běžím a zvyšuju vlastně velikost toho pole. Nedržím myš, respektive nedržím žádné tlačítko, jenom jsem jednou kliknul, abych umístil ten kolík a teď natahuju. Dole vidíte, že teď mám pole 4x6, to znamená 24 čtverečků. Taková maximální velikost pole, někde jsem čet 16x16, někde 20x20. Na druhou stranu vemte si, že pole třeba 16x16, jo, teď mám 8x14, jo, 16x16, prostě podle mě stejně úplně jako není ideálně reálný někam takovýhle pole. Jo, vidíte, bylo dosaženo velikostního limitu, takže opravdu vypadá to, že je to 16x16. Někde jsem právě četl i 20x20, ale já si myslím, že je to 16x16. Na druhou stranu je to takovýhle ohromný pole. Najít někde na takovýhle ohromný pole pozemek, rovnej pozemek, pozemek, aby to pěkně vypadalo a hlavně potom i takovéhle veliké pole třeba opracovávat, není úplně ideální. Proto samozřejmě asi nemusíme řešit úplně tu maximální velikost. Ale co bych chtěl říci a co je takový docela zajímavý, když máte potom nějaký menší pozemek a jste rádi za každý kousek na pole, tak když si postavíte pole, postavíme tady třeba pole, takže kliknu a postavím pole třeba 2x3 a teď si řeknu, no ale když mi se sem vejde ještě třeba další tři kostičky, tak problém je v tom, že v tuhle chvíli mě to nedovolí napojit, jo? Vidíte, že já nemůžu napojit v jednom místě, musím kousek vedle a natáhnu tady 1x3. Takže teď mám sice pole, jedno pole 2x3, jedno pole 1x3, když se podíváme, tak je to vlastně rozdělený. Jsou to tady k tyhle ty pole, pro mě pole 7, 3x2 a pole 8, 1x3. No ale vznikají mi mezi tím tyhle ty chodníčky. Nebo samozřejmě rovnou můžu tahnout 3x3. Takže na tohle to pozor, jakmile uděláte další pole, tak už je to pro vesničany, pro všechny další pole a hlavně už mezi tím vznikají takové uličky. Takže to je jenom taková rada, já třeba ideálně, nebo i zase nějaké názory, ideálně třeba 7x10 nebo 8x10 a tak dále, ale záleží samozřejmě na tom, jakou máte velikost. Takže tohle je umisťování polí. Může se samozřejmě stát, že vám tam pole umístit nepůjde, protože tam máte pařez. Tady pole umístit nejde, protože je tam pařez. Musíte pařez nejdříve vykopnout, pařez vykopnete pomocí lopaty. Každopádně, vrátíme se k políčku. Vrátíme se tady k tomu políčku, které tady máme. Takže teď jsme si vykolíkovali pozemek. Nyní nastává první úkol a to je zrýt to, skopat to, de facto otočit drny. Takže potřebujeme k tomu motiku. Motiku ze začátku dřevěnou,
ruční výroba, takže Qčko, ruční výroba, dřevěná motika. Jedna kláda, pět větví, vyrobeno za 3 sekundy. Takže nyní máme motiku, můžeme si ji přiřadit na nějaký slot, takže dřevěná motika, přiřadíme si ji na slot, dáme si dvojku a jdeme okopávat. Takže takhle okopeme vlastně to pole. Ve chvíli, kdy okopeme všech, tady 2x3, takže všech 6 čtverečků, tak zmizí kolíky a získali jsme pole. Takže teď máme pole, teď už je to pozemek, teď na poli můžeme něco pěstovat. Jak to je dál, co je třeba dále udělat? Takže ve chvíli, kdy pole okopeme, kdy pole zrejeme, tak musíme pole pohnojit. Takže teď máme pole připravený a jdeme hnojit. Jak pole pohnojíme? K tomu, abychom pole pohnojili, tak potřebujeme mít u sebe jednoduchý vak. Jednoduchý vak vyrobíte pomocí 3 kůží. Já se podívám, jestli u sebe nějaký jednoduchý vak mám. Já u sebe jednoduchý vak mám, takže je to úplně v pohodě, mám ho pod osmičkou. Takže vezmu jednoduchý vak a teď musíme hnojit. Musíme to pole pohnojit. Jo, to možná i vidíte, když tady budu chtít okopat, tak mi to píše, vyžaduje hnojivo. Musím ho nejdřív pohnojit a potom vlastně zakopat to hnojivo. Takže dáme vak, vybereme si vak, dáme pravé tlačítko myši, pole a vezmeme hnojivo. Když mám hnojivo, vpravo dole mi to píše vak, v závorce 4, znamená, že mám 4 jednotky hnojiva a jenom přijdu k tomu políčku, jakmile se zobrazí pole, nebo jakoby ten nápis je dobrý, když se zobrazí ten nápis, potom to funguje. Takže pole 7 a normálně levým tlačítkem kliknu a takhle tam hodím hnůj. Znova kliknu a znova. Tak vidíte, tady se mi nezobrazilo pole 7, takže se to nepohnojilo, super, teď už jo. Tak, takže máme pohnojeno, já už nemám u sebe více hnojiva, ale na ukázku úplně bohatě stačí. Nyní vezmu zpátky do ruky motiku a zase každý ten čtvereček v okopu. Tak, každý ten čtvereček také pěkně v okopeme. Teď máme pole připravené a můžeme začít sít libovolnou plodinu, takže zase vezmeme vak, dáme pravé tlačítko, pole a vybereme nějakou plodinu nebo něco, kde máme nějaké semínka. Tady mám třeba řepu u sebe. Teď se nebudu věnovat tomu, co kdy pěstovat, to si řekneme za chvilku. A přijdu, vlastně zase zobrazí se mi pole 7 a klasicky levým tlačítkem pole oseju. Máme vlastně také pěkně oseto. Jo, teď už mi nevystačily semínka, takže nemůžu dál sít. Tohle je celý. Teď máme pole oseté, máme pole připravené ke sklizni, čekáme nějakou dobu, nějaké období podle toho, co pěstujeme, no a následně můžeme začít sklízet, ať už je to třeba zelí, řepa, kterou jenom přijdeme a ukazuje se nám klávesa E, anebo ať je to obilí, které sklízíme tak, že si vezmeme kosu nebo kamenný srp, přijdeme a jenom levým tlačítkem, stejně jako když třeba chcete porazit strom sekerou, tak stejně tak přijde to pole a levým tlačítkem máte v ruce srp a levým tlačítkem vlastně sklízíte. Jak je to ve chvíli, kdy máte sklizené políčko, nebo respektive, kdy jste na poli sklidili a potřebujete pěstovat něco dál, tak je to úplně stejně, jako když je to pole čerstvé, máte tam třeba zbytky zelí, takže musíte pohnojit, okopat, zasít. Jo, u toho založení pole navíc právě to je ještě první otočení těch drnů, ale potom je to vždycky jenom hnojivo, zrýt, zasít. Takže tohle je ohledně zakládání těch polí. Jak je to s hnojivem? Protože hnojivo je poměrně důležitá část, bez hnojiva vlastně vůbec nic neuděláte. Hnojivo můžete získat pomocí 3 způsobů. První způsob je hnojivo koupit. Jeden kus hnojiva stojí 7,5 mincí, takže vemte si, že moje pole, které mělo prostě nějakých 6 jednotek, tak by mi přišlo na nějakých 45 mincí. Což zase ze začátku není tak málo, vemte si, že je to jenom takovýhle malý políčko. Druhý způsob, jak získat hnojivo, je z hnoje. Což na začátku vlastně úplně nejde. Protože tím, že farmaříte, tak si tady otvíráte farmářskou technologii a získáváte další budovy. Hnůj vám dávají prasata, takže musíte nejdříve získat na farmářské technologii 250, potom budete mít vlastní hnůj. Takže byste museli hnůj kupovat a ve stodole z hnoje dělat hnojivo. Úplně nejjednodušší, jak ze začátku získat hnojivo, je pomocí zkažených potravin. Ideálně, když hned první jaro se vydáte a natrháte si velké množství bobulí.
jsou zelený, jsou nezralý, ale vůbec to nevadí. Takže prostě trháte bobule a natrháte si jich, kolik budete chtít, klidně stovky. Protože potom, když máme zkažené potraviny, já tu teď asi u sebe žádný nemám, ale to vůbec nevadí, když máme zkažené potraviny, tak je to 10 jednotek zkažených potravin, je jedna jednotka hnojiva. Ve stodole potom můžeme právě toto hnojivo vyrábět. Takže pracovní stůl a vidíte hnojivo, takže buď hnojivo získávám vlastně ze 2 jednotek hnoje, anebo z 10 jednotek zkažených potravin. K tomu, abych mohl postavit poprvé stodolu, tak potřebuji mít 10 bodů na farmářské technologii. Buď si můžete založit velké pole, to okopat, a tím vám naskáčou body a můžete postavit stodolu, vyrobit si hnojivo, anebo případně poprvé investujete do toho hnojiva, vypěstujete a následně vám tam skočí dostatek farmářských bodů a můžete si dovolit právě zainvestovat do stodoly a vyrábět hnojivo. Takže tohle je takový ten úvod, jak vlastně pole fungují, co všechno musíte udělat pro to, abyste pěstovali. No a nyní se podíváme, co všechno lze tedy pěstovat. Ve hře Medieval Dynasty verze 1.0.0.7 lze aktuálně na polích pěstovat 9 plodin. Jaké plodiny to jsou? Je to pšenice, oves, žito, len, potom mrkev, zelí, řepa, cibule a mák. Těhle z těch 9 plodin lze pěstovat. No a kde můžeme sehnat jednotlivá semínka? Jedno z míst je vesnice Denica, kde je tady k Dagobert, u kterého můžeme nakupovat zemědělské zboží. Ať je to moty kavak, to doporučuji si vyrobit, ale určitě kamenný srp, ten se vám ze začátku bude hodit. No a potom tady máme vlastně hnojivo, jak jsem říkal, 7,50. No a jsou tu semínka, takže je tu len, lněné semínko za 15 mincí, dále tady máme ovesné zrno, neboli ovesné zrno můžeme zasadit, je to semínko, za 7,50, pšeničné zrno za 15. No a dále je tu semínko cibule 7,50, mrkev 7,50, mák 4,50, zelí 12, řepa 12, žito 7,50. Takže tohle jsou vlastně plodiny, které lze pěstovat, cena semínek. Vždycky, když něco vypěstujete, vždycky, když něco sklidíte, tak získáte semínka zpátky. Takže ve své podstatě, co já mám zkušenosti, třeba hodně pěstuju zelí, tak si na začátku koupím třeba 16 jednotek tady toho zelí, dá to nějakou skoro 200, ale z těch 16 vypěstuju, získám hlávku zelí a získám třeba 20 semínek. A ty semínka se tak jakoby množí, protože vždycky získáte, nebo vždycky jsem získal více semínek, než kolik jsem zasel. No a jak je to tedy s tím zasetím a s tou sklizní, kdy můžeme jednotlivé plodiny sít a sklízet? Já jsem si připravil takový jednoduchý kalendář pro vás. Udělal jsem ho na 2 roky, můžeme se na to rovnou podívat. Udělal jsem ho na 2 roky, protože některé plodiny se pěstují vlastně i přes zimu, dejme tomu jako 2leté plodiny, tak aby to bylo takové přehlednější. Takže pěstovat tedy můžeme pšenici, oves, žito, len, mrkev, zelí, řepu, cibuli a mák. Pšenici máme 2 možnosti, buď můžeme zasít na jaře a sklidit na podzim, nebo můžeme zasít na podzim a sklidit vlastně v létě následující rok. Tady je důležité ještě říci, že je úplně jedno, který den zasejete a který den sklidíte. Jestli zasejete první, druhý, třetí, 50. den vašeho ročního období podle toho, jak hrajete, anebo jo, prostě je úplně jedno, jaký ten den zasejete a je úplně jedno, jaký ten den sklidíte. Takže pšenice, vidíte, jaro, podzim, podzim, léto. Následně oves můžeme pěstovat pouze od jara do podzimu. Žito jako takové podzim, jaro, takže to je taková ozima plodina. Dále máme len vidíte, že lze pěstovat jenom vlastně, dá se říct přes noc, protože můžete poslední jarní den zasít a první letní den sklízet, i když žádná plodina není, že byste ji mohli sklidit v rámci jednoho období. Takže opravdu úplně jedno, jestli ten len sklidíte první nebo poslední den, zase ji sklidíte první, máte víc času pak na přípravu polí, protože můžete v jednom období sklidit a hned na poli v tom daném období něco dalšího zasít. Takže mrkev, vidíte, že
mrkev nabízí dvě možnosti, jaro, podzim a zima, léto. Je to jediná plodina, kterou lze sít v zimě. Po mrkvi máme zelí. Zelí je velice zajímavá plodina v tom, že ji můžete sklidit dvakrát během jednoho roku. Vidíte, že já ji můžu zasít na jaře, sklidit v létě, hned to pole připravím, to znamená pohnojím, skopu a hned seji znova zelí a na podzim zelí po druhé sklízím. Takže během jednoho kalendářního roku, během jednoho sklidím zelí dvakrát. Dále máme řepu, řepa, jaro, podzim. Není na tom nic zvláštního. Cibule, cibule od jara do léta, takže na jaře zaseju, v létě sklízím. Já jsem samozřejmě všechno, co jsou jenom jednoleté plodiny, tak jsem tam nezobrazoval ten následující rok v tom kalendáři. Tam šlo hlavně o takové to, jako je pšenice, podzim, léto, případně žito, podzim, jaro, aby to bylo pěkně vidět. No a poslední je mák, tak mák je opět od jara do podzimu, takže na jaře zaseji, na podzim sklízím, přes léto mi roste. Takže tohle je všech 9 plodin, které lze ve hře Medieval Dynasty verze 1.0.0.7 na polích pěstovat a kdy přesně je zasít a kdy přesně je sklidit. No a nyní se podíváme na to, jak využít zaměstnance, ale ještě předtím, než se podíváme na to, jak využít zaměstnance, tak jenom něco málo k tomu kalendáři, co je výhodné používat, nebo jak je to výhodné osít, abyste měli co nejefektivnější políčka. Protože taková nejvíc žádaná plodina, kterou opravdu budete potřebovat, hlavně až rozjedete krejčovství, je len. Zelí je zase dobré na jídlo, protože dává 7 jednotek jídla, nemusíte ho nějak zpracovávat, můžete ho rovnou konzumovat. No a pak potřebujete také třeba nějakou slámu a tak dále. Takže hodně dobrý je cyklus. Na jaře zasít len, v létě len sklidit, zasít zelí, léto podzim zelí, na podzim zelí sklidit, osít žito, žito podzim jaro, no a znova na jaře sklidit žito, zasít len, v létě len sklidit, zasít zelí. Takže jedete vlastně len zelí žito, len zelí žito. Tohle je takový nejefektivnější, když máte jedno políčko. Na druhou stranu potřebujete oves pro zvířata, třeba budete do nějakých jídel potřebovat cibuli, řepu, mrkev, takže teoreticky můžete pěstovat cokoliv, ale je vždycky dobrý si to třeba nějak naplánovat, třeba i dlouhodoběji, aby se vám nestávalo, že vám to pole zbytečně leží ladem, protože v tu chvíli zbytečně ztrácíte peníze. Ještě by bylo dobré říci, že samozřejmě za políčka platíte daně. Tady vidíte, že třeba za tohle velké pole platím 17 mincí. Tohle velké pole znamená 2, 4, 6, 8 krát 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 8 krát 14. Za to je 17 mincí. Není to moc, ale samozřejmě zaplatit se to musí. Takže pozor, dřív se objevovaly názory a rady. Postavte někde ohromný pole, skopejte prostě někde ohromný louky úplně mimo svoji vesnici, tím získáte rychle body do technologie farmy. Není už úplně ideální varianta, protože by vám hrozně vylítly daně ten první rok. Jo, takže pozor na to, je důležité vždycky, když sledujete třeba nějaký tutoriál na YouTube nebo kdekoliv jinde, čtete nějaké informace, vždycky si zjistit, na jakou verzi hry to je, protože Medieval Dynasty je hra, která byla dlouhou dobu vlastně v předčasném přístupu, beta verze, no a následně docházelo k tomu, že se plno věcí upravovalo a měnilo. Takže tohle je, co pěstovat, kdy pěstovat, jak pěstovat. No a nyní si jenom trošku ukážeme, jak je to, když chceme mít vlastního zaměstnance, co mu musíme dát, no a jak on vlastně funguje. Já se trochu vrátil v čase, abych měl zase světlo. No a nyní se podíváme na to, jak přiřadit pracovníky na pole, jak jim říct, co mají dělat a jaká pole mají obdělávat a co na těch polích mají obdělávat. Důležité je opět enko. Tady máte seznam pracovníků, pro práci na pole samozřejmě důležitá dovednost farmaření. Já tady vezmu třeba Filibertu, vidíte, že ta nemá žádné pracovní místo, dám prázdný slot, dám 100 dola, prázdný slot. Mohu vybrat mezi pracovník ve 100 dole nebo farmář, pracovník ve 100 dole vyrábí hnojivo, tluče obilí. Takže já dám farmáře a máme přiřazeno. No a nyní je také třeba mu říci, co má vlastně dělat, které to pole, protože máte více polí, které pole má opracovávat, co na tom poli chcete pěstovat. Takže dáme klávesu N, tady máte seznam všech
vašich políček. Já vezmu třeba pole číslo 2 a vidíte, že na pole číslo 2 aktuálně to pole vypadá tak, že mám něco pohnojeného, mám tohle to už i z oraného, takže připraveno na setí. Já jsem tady mám pole, které má nějakých 8x14, vidíte, že opravdu maximum je tedy 16x16, ale také velký pole asi jen tak nepostavíte. Takže 8x14, něco mám už pohnojeno, něco není ještě pohnojené ani připravené. Všimněte si, že pohnojené a zorané je to, kde mám tady zadáno, že mám něco sít. Tady teď dokončí tyhle ty dva čtverečky. Jinak to jde za sebou. Není rozryté nezorané, pohnojené zorané, roste připraveno ke sklizni. Také jdou za sebou ty fáze. Musíte jim do stodoly, protože oni pracují přes stodolu, to je jejich hlavní stan, tak jim tam musíte dát do stodoly tři věci. To je motyka, vak a srp. Motyku a vak potřebujete už při setí, srp samozřejmě až následně při sklizni, takže na jaře srp nepotřebujete, budou pracovat i bez něj. Také potřebujete mít hnojivo a potřebujete mít osivo. Hnojivo i osivo jim dáváte do skladu zdrojů. Pozor, anebo případně do stodoly, ale z jiného místa si to nevezmou. Takže vidíte, že teď tady dochází k tomu, že hnojí, takže ona teď tady pohnojí několik těch čtverečků, konkrétně bude hnojit tyhle ty tři čtverečky, takže vidíte pohnojeno, tady přibylo pohnojeno a pokračuje dál. Teď pohnojí další čtvereček. Důležité je také říci, že u velkých polí, koukněte, jak pracuje pomalu, takže ona opravdu trvá jim to dlouho, než dokončí práci a hlavně on jede a dokončuje tedy jeden cyklus, to znamená, ona teď bude všude hnojit. Za ní jde kolegyně a ta zase všechno začne okopávat. Takže když máte třeba dva farmáře, je to lepší, tři, čtyři, čím více, tím lépe. Takže v tuhle tu chvíli můžeme vidět, že přesně podle toho, jak jsme jim tady zadali, kde mají pěstovat to zelí, tak přesně podle toho oni si to pole připraví. Takže pokud nechcete, aby na nějakém poli pracovali, tak jim tam nedávejte žádné osivo. Oni jen tak nepůjdou a jen tak to pole nezačnou hnojit a orat. Všimněte si, že tady toho oni si vůbec nevšimnou. Toho, kde prostě nemají přiřazené osivo, si vůbec nevšimnou. No a jak to osivo přiřadit? Buď levou tady na vymazat dvakrát, anebo klávesu C, změnit typ osiva, takže Cčko a vyberu. Takže já jim teď třeba řeknu, potvrdím si zelí a řeknu, že chci zelí sem, sem a sem. Například, jo, dám Escape a dám přijmout, uložit Fko. A teď uvidíte za chvilku, že až tady dokopet tenhle ten kousek, tak půjde, vezme hnojivo a půjde pohnojit přesně ty čtverečky, kam jsme řekli, že má přijít to zelí. Takže přesně ty čtverečky ona pohnojí. A tady k její kolegyně jde za ní a ta už tady seje a seje právě na ty připravené místa zelí. Jo a tady vidíte, že ona opravdu pohnojí přesně to, co jsme jí řekli. Takže stále platí. Jo a tady vidíte, že už na třech je zelí. To první číslo říká, na kolik je oseto, to druhé číslo říká, kolik mají osít. Takže vidíte, jo, tady k tenhle ten hnědej je tenhle ten hnědej. A zase ona nejdřív všechny místa pohnojí, až bude mít všechny části pohnojený, tak potom bude všechny části teprve zorat a potom bude případně všude sít. Takže když máte, jak říkám, dva pracovníky, tři, tak teď by hned čel další a okopával by to za ní. Takže takhle přesně funguje setí a také funguje práce vašich vesničanů. Opravdu práce na polích je velice, velice pomalá. Takže chce to mít hlavně tady farmáře ideálně opravdu dovednosti 3. Vidíte, že já mám tady vlastně, teď jsou to aktuálně Filiberta a Zugfrida, takže 2-1, což není nic moc, taky ta rychlost je opravdu velice pomalá. Jo, teď pohnojila, začíná kopat, takže to okopé. No a potom případně může pokračovat v setí, takže uvidíme, jak to půjde. Důležité je také říci, že když vám potom začnou sklízet, tak vlastně sklidí třeba zelí, tak vám sklidí zelí, hlávku zelí hážou tamhle do skladu potravin a semínka hází tamhle do skladu surovin. Takže ve skladu surovin je důležité mít semínka nebo úložiště zdrojů. Když se podíváme na úložiště zdrojů, tak aktuálně uvidíme, že tam mám, tak a kde to je, někde to tam bude, jestli to uvidím,
Tak, jsem úplně slepej, ale někde by tu měly být semínka zelí. Tak, asi už došli. Takže nevidím, bohužel nikde nevidím. Tak, a nebo si je vzala všechny k sobě. To je druhá možnost, že si je vzala všechny k sobě a hnojí, respektive a má všechny semínka zelí u sebe. To je taky možnost, která mi úplně nenapadla. Každopádně, to je jedno, potřebujete tam ty semínka mít, anebo já je možná budu mít tady ve stodole. Ještě je možný, že mám umístěný tady ve stodole. Jo, semínka zelí, já je mám tady ve stodole, já jsem si všechny semínka dával do stodoly. Ale je úplně jedno, jestli máte ve stodole, nebo jestli je máte v tom vlastně skladu zdrojů. Jinak všimněte si ještě další důležité věci. Všimněte si toho, že tady tahle ta pracovnice jí nejde pomoc. Ona jí nejde pomoct v tou fázi, kterou dělá. Ona nejde z druhé strany, že by šla sít. Ona tady jde připravovat a okopávat další políčka. Jo, protože já tady mám vlastně připravený místa, kde má být pole, tak ona jde a ty další pole začne připravovat. Ale nejde jí pomoct s tou prací, proto opravdu poměrně dlouho trvá, než dokončí třeba setí nebo sklizeň. Tohle je ode mě všechno, jenom takovou poznámku na závěr, dříve se třeba radilo, stavte někde velký pole, jenom je okopávejte někde po mapě, jo, kdekoliv prostě najdete, budete získávat body do technologie farmaření. Pozor na to, nyní platíte za každé pole daně a nejsou úplně tak malinký ty daně, za tohle políčko je to 17 mincí, takže pozor, ono je vždycky důležité si uvědomit, když se třeba díváte na nějaký tutoriál i na tenhle ten, nebo čtete někde nějaké rady, na jakou verzi hry to je. Takže já opakuju, tohle, co jsem vám dneska říkal, je na verzi 1.0.0.7 a může se samozřejmě stát, že až vyjde nějaká novější verze, že už tam bude třeba trošku něco jinak, jiné ceny, jiný mechanismus. Takže mějte se pěkně, věřím, že vám to aspoň trošku pomohlo. No a u dalšího videa ze hry Medieval Dynasty se budu těšit zase na slyšenou. Tak ahoj a ať se daří. Děkuji za čas, který jste věnovali mému videu. Pokud se vám video líbilo, určitě budu rád za like, odběr, případně komentář nebo sdílení. Také děkuji všem, kteří mě podporují, ať už právě odběry, sdílením, komentáři nebo případně členstvím. Děkuji také členům, krejcárkům, seniorům, Farsimovi 17, Danu Šlachtovi a Barimu. Mějte se pěkně, ať se vám daří a ahoj.